Ale se vystaví než tam. Jo? Tady není co bránit, jako. Tady je to taková nuda, jako. Na té obraně. My jsme věděli, že to bez nás nevydržíš. No, já jsem si... Miro, máš stopky, jo? Máš stopky, Miro, stopuješ to. Dobrý. Marťo, proč? Já rovný pršal si tebou. A k tomu 3,5 cm. Já neboj se, já to mám dneska podařit. Já tam nemělo letět vůbec. Já už to chápu, a musí ho bránit, ty vole. Musí ho bránit, no. Pojď! Kdyby měli lepšího brankáře, tak věřím, že by jsme měli pravdu trošku. Ale ten 120, tak se nemůže ani vrátit. No. To nepatří vůbec do sportu, taková postava, ty vole. Já bych to kopala normálně. Vyzela bič a drž. No a bude hrát tady za dorost Martin, ne? Zahraje. Teďka. Ano, tomu jde. Pěkně. To je 28. To je 28, nebo by vidím. 28, 14. Kde je? Aha. Se jako... Nebavíte, jo? Aj, to měl zastoupit někdo, kdo tam stál, no. Aj, to je nahraný, ty vado. Ale pěkná myšlenka. Jo, tak na myšlenky to my jsme kadeči. No ale to bude druhá fáze, než musí přijít myšlenka. Horší, když činy předbíhají myšlenky, víš, jako. Proč naháříš dozadu? Jsi rozehrát, ne? A jo. Vidíš to? Mě nestíhají myšlenky, ty vado. Neměli byste večer si ten pravidlu trochu něco doma nahážit, ne? Pojď! Pojď! Dej se, stáhni se mu tam. Hoši, furt je to 28, co to je, ty vado? To už má být 30, ne? Pět. Třeba. Vidíš to? Ty jsi vymýšlel. Ne, Jdeš! Bacha na něho, ty vole. Na Královopolece hraje to také pěkně. Jažiš. Pod nohama, ty vado, blbě.
Tak ale dáme nějaký pěkný góla, pojďte. Tak oni musí taky dělat chyby. No ale ne furt. Ale můžou aj furt. Jsou to děti. Dobrý. Hlavně aby je napravili, víš, jako. No tam chybí rychlost. No jasně. Jsme úplně vypustili, jako hrajeme s Cčkou, jsou tak oni se přizpůsobili. No. Poč, jako. Ty pozor, ale to nedělej jenom mladší žáci, to dělají jenom extra ligový týmy. To jsi neviděl.